program předposlední přednášce tohoto cyklu čtvrtku. Poslední přednáška tohoto cyklu bude týden a bude to přednáška profesora Štyse na téma predační a antipredační strategie ploštic. Dnešní přednášející je Karel Janko z ústavu, jak se jmenuje? Živočišné fyziologie a genetiky. A bude povídat na téma sex biologickou zbraní a nebo jak zvířátka vytvářejí asexuální potomky. Já myslím, že ten podtitul je trošku změněný. O slovo, no, jsem tam. Předávám slovo. Jo. No. Tak děkuji za stručné představení a taky já se pokusím naplnit jako vaše očekávání, že jste přišli, protože já už tady mám asi třetí přednášku a vždycky jsem to nějak nazval tak hodně jako specifický vzhledem k tomu, čemu se věnuju a přišlo tady tak 6-8 lidí, tak jsem si právě říkal, teď pokusím udělat něco sexy, tak snad to jako pomohlo to evidentně, co se týče jako účasti a doufám, že teda nebudete úplně zklamaní, že tady vykládám nějaký jako úplně marginální nesmysly, no. Takže, jo. No takže, tahle ta přednáška bude vlastně o tom, ani ne tak jakoby o evoluci sexuálního rozmnožování, jako spíš o evoluci a významu asexuálního rozmnožování. A to ještě jako bych rád uvedl, že když já budu mluvit o asexuálním rozmnožování, tak to bude vždycky to sekundární. To je jako ne to, které tady bylo vždycky od samého začátku života, tak jako prostě bakterie nemají mejozu a podobně, ale o asexuálním rozmnožování se budu bavit jako ve smyslu v tom, které se vyvíjí druhotně jako derivát sexuálního rozmnožování, například u já nevím, žáb, zelených skokanů nebo mšic a podobně, jo. Takže jenom k začátku, co je to, já velice rychle potřebuji jako uvést takové základní věci, konec konců jsem na tohle téma tady měl asi před 2 lety nějakou přednášku, tak jenom rychle to jako přejdu, ať se dostanu k tomu meritu věci, o čem přednáška je, úplně o sexu to nebude. A takže co je to sex, že jo? Tak co je člověk člověkem, tak to pro něho byla celkem významná činnost, že jo, jeho života a hlavně vždycky to zní tak nějak povědomně, že to je spojené s reprodukcí a taky s mícháním genomů a podobně, ale samozřejmě sex s rozmnožováním vůbec souviset nemusí, že jo, v tom evolučně biologickém slova smyslu sex hlavně je mixis, tedy míchání genomů dvou jedinců a jako třeba tady v případě těch nálevníků evidentně přitom vůbec nemusí docházet k zmnožování počtu těch jedinců. Oni si prostě vyměňují genetický materiál nebo známe třeba nějaké parasexuální procesy u bakterií, ale obecně protože většina organismů, aspoň těch patrných jako lidskému oku a tak se rozmnožuje nebo nějak souvisí se sexem, tak dlouho nebyly pochybnosti o tom, že sexuální rozmnožování je naprosto klíčové pro evoluci, pro reprodukci a tak dále. No jenomže postupem času, že jo, se ukázalo, že sex tu vlastně byl až druhý, to první typ rozmnožování vlastně vůbec u prokaryot a podobně, to bylo samozřejmě jako asexualita nebo klonalita a sex je typický jako takový až vlastně pro eukaryota. Teď se vedou diskuze o tom, kdy se vyvinul, že Maynard Smith, jestli se nepletu, tak ten udává nějak jako čas kolem třeba 700 milionů let zpátky, nebo jsou hypotézy 1,2 miliardy, nebo dokonce i víc, ale každopádně je to až odvozený stav a patrně, který může souviset i s tím, že se buňky napřed musely nějak jakoby obnažit, zbavit jako velkých buněčných stěn, aby se k sobě dostali. Takže jsem jako vždycky, že k sexu je potřeba se nějak obnažit, tak asi to ty buňky udělali podobně. No a při podrobnějším studiu, nebo kdy vlastně lidé se začali více věnovat tomuhle fenoménu, tak se případy asexuálního rozmnožování, to je jako rozmnožování, kdy nedochází k mejoze nebo k výměně genomu, se začalo objevovat stále častěji, že jo? Od klasického pučení třeba se potom dále nacházely různé více či méně pradávné asexuální organismy, jako nějaké lasturnatky nebo vířníci, šneci, že jo? Ploštěnky. Dokonce u obratlovců byly záznamy sexuálního rozmnožování, což vzbudilo ve své době jako hodně velkou diskuzi, už v roce 1932 vlastně byla poprvé popsán
první partenogenetický obratlovec, živorodka Poecilia formosa z Mexika, že jo? Tak hned za chvíli na to reagoval Howell v Science jako vlastně výrokem, že je naprosto nemoudré předpokládat, že něco tak jako ujetého jako partenogeneze by se mohla u obratlovců vůbec vyskytnout, jako vzhledem k tomu k složitosti meiotického aparátu a podobně. Jo? A až se dostáváme dneska do doby, kdy příklady partenogenezy nebo asexuálního rozmnožování jsou typické pro většinu skupin živočichů a o rostlinách se vůbec nebavím a hlavně o rostlinách tady nepadne ani slovo, protože to je typická vlastnost mě jako vystudovaného zoologa, že jsem se tak nějak intuitivně stranil toho, abych zavředával do literatury u rostlin. Je to jako velká škoda, protože zrovna s partenogenezí nebo v tom rostlinném světě, jak se říká, s apomixí, je to u rostlin velice rozšířený fenomén a ví se o tom docela hodně. Ale oni zase neví o těch věcech, které se dělaly u živočichů a podobně. Takže já se teď budu bavit o zvířatech, no hlavně. Takže potom přicházely jasné další důkazy partenogeneze z profláklých obratlovců, třeba nevím, u komockých varanů, žraloků. Konec konců vlastně existuje velká jakoby, hypotéza nebo světonázor, který ovlivnil lidstvo víc než jakákoliv jiná myšlenka, že jo, křesťanství, a to je jako hodně spjato vlastně s představou nějaké partenogeneze nebo něco takového. Takže asexualita jako taková jistě v evoluci a v evolučních studiích má své místo. No a kromě toho, že se nacházela stále častěji, tak se nachází ve stále sofistikovanějších formách, že mluvit o tom, co je sexuální a co ne, není úplně tak jednoduchý, ta hranice není úplně, nebo není to tak striktní, jak se dříve myslelo, protože kromě takové té klasické představy partenogeneze, kdy samička produkuje neredukovanou gametu, z které se rovnou vyvíjí další dcera, tak existuje spousta derivátů tohodle způsobu rozmnožování. Jedním takovým je třeba gynogeneze, kdy v podstatě jde o to též, jakože tedy je produkováno klonální vajíčko, které se předává z generace na generaci, nebo jo, že vlastně nedochází k redukci genetického materiálu, ale aby se tohleto vajíčko mohlo vyvinout, tak samička, ta gynogenetická, se musí spářit se samečkem, který má v jednodušším případě kompatibilní aspoň spermie, v tom složitějším příkladě jako třeba obratlovců i kopulační orgány. A on vlastně musí dodat spermii, která jenom chemicky aktivuje to vajíčko k dělení, jo? Nebo někdy se uvažuje o tom, že ono třeba i předá část jakoby negenetického materiálu, ta spermie do vajíčka, tím začne dělení, vznikne zygota, která je jinak klonální. Takže tenhle ten způsob rozmnožování vlastně svým způsobem navenek se jeví jako sexuální, protože se spolu musí pářit jako sameček a samička, ale de facto je to čistě klonální. Nebo dalším takovým příkladem, relativně dost odvozeným, je hybridogeneze. Tady, kde je ten případ ještě o něco složitější, že většinou se jedná o asexuální hybridy, kteří vznikly jakoby kombinací dvou genomů, řekněme A a B, jo, a teďkonc každou generaci je vždycky jeden ten genom, celý tak, jak je vyloučen, jo, a do vajíčka proniká vlastně jenom intaktní genom toho druhu A. No a jestliže tohleto vajíčko je oplodněno spermií B, tak vlastně vzniká zase ten samý stav a předává se to dál. Tomuhle typu rozmnožování se neříká klonální, protože ten potomek není vlastně klon, ale jenom poloviční klon toho předchozího a říká se tomu hemiklonální proto. No a že existují ještě složitější deriváty na to, jakože třeba se různě cyklují v těch generacích ploidní úrovně, jedna generace vlastně přijímá spermii, ta druhá ne a množí se jenom klonálně nebo produkuje dokonce meiotické potomstvo, tak o tom, do toho už nebudu zabíhat, na to téma už jsem, myslím, jednou tady něco mluvil, ale zkrátka dobře, je to relativně složitá záležitost a nalajnovat přesně hranici mezi sexem a asexualitou není úplně jednoduché. V zásadě jde o to, že za asexualitu tedy budeme považovat ten způsob rozmnožování, kdy nedochází k běžné mixi dvou genomů a tedy genetického materiálu mezi jedinci, tak aby to vnášelo do potomstva nějakou výraznou variabilitu. No a když se vlastně objevilo tolik příkladů asexuality, tak samozřejmě hnedka lidi napadlo to, co se dneska nazývá jako paradox sexu.
A sice to, že život bez sexu má, i když se to jako nemusí zdát úplně intuitivní, docela značné výhody. Jo? A sice třeba nemáte žádné náklady na partnera, že jo? Neprodukujete žádné syny, kteří jsou úplně zbyteční pro evoluci a navíc ještě výrazně zatěžují tu populaci. Podívejte se tady na nakreslený příklad dvou populací. Ta růžová je sexuální, jako růžová samozřejmě, a zelená to jsou asexuální samice. Představte si hypoteticky, že každá z nich produkuje dva potomky. Jo? Ta sexuální samice bude produkovat tedy jednoho syna a jednu dceru a sexuální samice dvě dcery, že jo? Páč, ona nemá ty samce. No a v tomhletom případě se sexuální populace pouze bude udržovat vlastně v té své populační velikosti, zatímco asexuální populace exponenciálně roste. A to se dá, bylo jednoduše simulováno, kdy se vlastně ukázalo, že plně sexuální populace, která je infikována jednou takovou partenogenetickou samicí, je zakrátko vytlačena jakoby tím exponenciálním nárůstem partenogenetického potomstva, jo? Což ukazuju tamhletím grafem. Další věc je tedy výhoda je, že vlastně jednak se odbourává celá složitost i energetická náročnost meiotického aparátu často a potom, že rekombinace neničí jakoby supergenomy, prostě vyselektované alely, nebo kombinace alel mezi různými geny, což vlastně naráží tady na teorii Yardy Flegra o té zamrzlé plasticitě, to by s tím jako svým způsobem mohlo souviset, ten sex je prostě takový, jestli si pamatuju, jak tady přednášel s tím balonkem gumovým, prostě jak je to jako elastický a vždycky má tendenci se někam vracet, že ty alely jsou jakoby zamknuté do frekvenčně závislých interakcí, to v asexualitě až tak neplatí. Jo? Navíc nehrozí ztráta genetické variability, asexuální populace se rychle množí a hlavně jsou výborní kolonisti, protože když někam přijdou, tak nemusí čekat na to, že se potkají se sexuálním partnerem nebo jako s pohlavním partnerem a založí potomstvo. Nepřenáší se pohlavní choroby samozřejmě. Tak, no ale protože jsme samozřejmě všichni jako sexuální, že jo, tak se muselo, to je ten paradox toho asexu, když to má tak obrovské výhody, jako minimálně dvojnásobné oproti sexualitě, tak vlastně proč všichni jsme sexuálně se rozmnožující, nebo alespoň mezi takzvaně v uvozovkách tedy vyššími organismy, a proč ta asexualita není zcela dominantním způsobem rozmnožování v evoluci. No a jak teda asi víte z evolučních přednášek, tak těch vysvětlení je hned jako celá řada. Například to, že sex má vyšší evoluční potenciál, protože právě díky rekombinaci se v sexuální populaci k sobě snadno dostanou dvě výhodné alely, jako je tady ten horní obrázek. Zatímco, aby se tak stalo v asexuální populaci, tak se nejdříve musí zafixovat nebo výrazně zvýšit frekvence jedné jakoby výhodné alely, aby potom jedinec, který nese, mohl zase zmutovat a stát se nositelem třeba další výhodné alely v jiném lokusu a podobně. Takže sex výrazně urychluje evoluci, aspoň se to tak myslí. Dále vytváří variabilitu, což je vhodné na populační úrovni, jakože třeba populace je vždycky složena prostě dosti variabilních jedinců, kteří můžou obsazovat různé niky, a i na individuální úrovni, jako čímž třeba vypovídá hlavně hypotéza Červené královny, která se často cituje. To je sice to, že vlastně důvod, proč jsme sexuální, je to, za to vlastně můžou v podstatě paraziti, ani ne tak, že by to bylo jinak fajn, ale to, že asexuální populace je tedy složená z klonů, to je ze zafixovaných genotypů, a pro parazity není až takový problém vyselektovat takové kombinace svých genotypů nebo svých alel, které dokážou vždycky dobře napadat tu konkrétní alelickou kombinaci zafixovanou v klonu. Zatímco to se v sexuální populaci nemůže stát, protože každý jsme jiný a to je jako v podstatě naše v úvozovkách obrana proti patogenům a dává to velkou výhodu sexualitě. Další takový dlouhodobý efekt sexuality je v tom, že právě díky rekombinaci a segregaci odstraňuje škodlivé mutace z populace. Jo? Tady třeba je hypotetický příklad rozložení počtu jakoby škodlivých mutací mezi jedinci v klonální populaci. No a jak vidíte, čistě driftem prostě dojde k tomu, že i jedinec, který je nejvíc fit a nemá třeba jako nahoře žádnou
škodlivou alelu se může z nějakého důvodu neroznožit nebo něco a od té doby všichni jedinci, kteří v té populaci jsou, už budou mít jako se, prostě větší mutační zátěž, protože většina mutací, které se stávají při replikaci genetické informace je škodlivá, tak se předpokládá, že tato hypotéza dokáže vlastně vysvětlit z dlouhodobého hlediska to, proč se žádný klon neudrží v populaci po nějakou významnější dobu. Důkazy pro tyhle tvrzení jako relativně jsou, takže se třeba u modelových organismů ví, že klony skutečně podléhají frekvenčně závislé selekci v závislosti na tom, jestli tam jsou nebo nejsou přítomní patogeni. Jo? Klon, který byl třeba před pár generacima dominantní v nějaké populaci a byl nejvíc fit, tak za pár generací na to, jak se ukázalo při experimentech, je velice náchylný na útok parazitů, protože ti paraziti se právě vyselektovali ty kmeny, které jsou specializovány na něj. Jo? Takže vlastně existují empirické důkazy pro hypotézu Červené královny, stejně tak, jako se třeba ukazuje, že asexuální linie, například tady v případě to bylo, myslím, Daphne, se ukázalo, že signifikantně víc akumulují nesynonymní mutace ve svém genomu, jako nebudu zabíhat do detailu, ale to vlastně svědčí o tom, že ta jako česky by se řekla, no, česky to nedokážu, ale purifikující selekce, no prostě selekce, která má za cíl vlastně odstraňovat mírně škodlivé mutanty, je u asexuálních organismů méně úspěšná právě díky tomu, že díky tomu procesu Millerovy rohatky. No, takže abych uzavřel tu první kapitolu jako takový úvod jenom, takže se zdá, že sex vlastně asi má většinou trumfu v rukávu, hlavně z toho dlouhodobého hlediska, jo. A až na výjimky asi ta asexualita, nebo se ukazuje, že to je vlastně vývojově nebo evolučně tedy slepá ulička a její význam je víceméně jakoby přechodný, jako, jo, transientní v té populaci. Prostě klon nějak vznikne, málo kdy se stane, že by vyvinul nějakou novou formu, třeba druh nebo nějakou nově adaptovanou formu na NICu, která tady ještě předtím nebyla. No, existuje po nějakou dobu a zanikne a jeho význam tedy je víceméně takový jakoby transientní. Jo? Takový model, tedy, kterým se vlastně nahlíží dneska na ty komplexy druhů nebo populací, kde část populací je sexuálních, část asexuálních, je vlastně ten, že původním stavem tedy byl ten sex, který dával vznik asexuální populaci, protože nějakým mechanismem asexuální jedinci vznikají, to víme. Teďkonc mezi nima dochází jakoby k interakcím, samozřejmě oni si navzájem kompetujou, přímo či nepřímo. Takže vlastně tou kompeticí je ta sexuální populace ať tak či onak ovlivněna, jako takový klasický příklad toho si můžete vzít třeba geografickou partenogenezi. Jo? To je vlastně typická situace u mnoha druhů, že v jižních oblastech se vyskytují populace rozmnožující se pohlavně a v severnějších oblastech populace rozmnožující se nepohlavně. Dá se očekávat, že kdyby ten druh nebyl schopen dávat vznik těm asexuálním populacím, tak by ty sexuální populace žily vlastně v celém dnešním areálu, jo? Ale ty klony jsou prostě výborní kolonisti a hlavně o nich uvažuje, jakože mají prostě toto jejich rozmnožování dává výhodu v suboptimálních habitatech, takže vlastně v těchto těch jakoby vyšších zeměpisných šířkách oni vytlačí ten sex. Takže řekněme, že tím vlastně ovlivňují vlastnosti té sexuální populace, například její geografické rozšíření. No ale kdybychom pokračovali dál a vypli tenhle ten vlastně přísun nových mladých čerstvých klonů ze sexuální populace, tak se dá obecně předpokládat, že za nějaký čas ta asexuální populace vymře, tím pádem přestane působit na tu sexuální populaci a ona se zase vrátí do nějakého původního stavu. Jo? Takhle by se asi dalo nahlížet, ne, že by to tak někdo striktně řekl, ale je to dojem, který jsem si odvodil po mnoha letech četby literatury na tohleto téma a vlastně
obecně běžné, že když se publikuje nějaká publikace, třeba popisující genetickou variabilitu asexuální populace nebo tak, tak se vždycky napíše, z našich výsledků vyplývá, že klony, které vidíme, jsou mladé, což pěkně jako je v souladu se současnýma teoriema, třeba Millerovy rohatky a tak, o tom, že klony se nemůžou předávat po nějakou výrazně dlouhou dobu evolučně. Tak, ale já bych vás teďko chtěl vlastně v druhé části přednášky přesvědčit o tom, že tenhle ten pohled je hodně zjednodušený a myslím, že je čas na to vyzvat vědeckou komunitu, aby se vážně zamyslela nad skutečným evolučním potenciálem asexuality, jo, a nahlížela na něho nejenom na jako nějakou evolučně slepou uličku, ale prostě abychom si uvědomili výrazný efekt, který asexualita v evoluci hraje, i ta sekundární. Tak zaprvé, není úplně tak pravda, že klony nejsou dlouhověké. To jsme před pár lety tady s profesorem Flegrem vlastně ukázali, že sám fakt, že tohle to je typický vztah filogenetický mezi asexuály, to by byli ti černí, a sexuály, to jsou ti šedí, jakože asexuální linie vždycky tvoří takové lístky v tom stromu života, to ještě vůbec neznamená, že by na tom byli nějak hůř, jo? Protože čistě z teorie driftu vyplývá, že když něco vzniká z něčeho, jo? Jako třeba asexualita ze sexuality a ne naopak, tak vlastně logicky to nemůže dopadnout jinak. Jo? A když byste se tedy, to, že většina klonů v populacích je mladá, to ještě jakoby třeba není starších než nějakých 10 nebo 100 tisíc generací, to ještě neznamená, že každý ten samotný klon by nebyl schopný se udržet déle, že, že by byl prostě za tu dobu natolik zničen škodlivýma mutacema nebo červenou královnou nebo čímkoliv, že by nemohl přežít. To je prostě následek toho, že se neustále tvoří nové klony a ty staré potom logicky musí mizet a ustaví se nějaké ekvilibrium, které vypovídá o věku. Tak to jsem vlastně tady, myslím, přednášel nějak před těmi dvěma lety. Rozhodně si nemyslím, že by nebyla pravda, že Millerova rohatka nefunguje nebo něco takového. Já jsem naopak přesvědčen o tom, že skutečně po nějaké době ty asexuální linie na to musí být hůř než sex. Prostě, jo, že tyhle ty teorie vlastně, ty genetické zátěže asexuality jsou jistě platné. Ale nemyslím si, že by to platilo v tak rychlém časovém horizontu, jak se běžně publikuje. Ale to je jedna věc, jo, která by říkala, že tedy není úplně pravda, že ten význam asexuality je takový jako až tak krátkodobý, jak se obecně publikuje, mohl by být třeba dlouhodobější a tak, ale to, co já chci, o čem bych rád mluvil dnes, je, že ta klasická představa, že evoluční potenciál asexuality vlastně trvá jen tak dlouho, jak dlouho můžou existovat jednotlivé klony, taky není pravda, a že asexualita může výrazně ovlivňovat sexuální populaci i dlouhodobě. Jinými slovy, i kdybychom vypli tvorbu nových asexuálních populací z těch sexuálních, jo, a nechali je vymřít v pohodě, tak stejně ta sexuální populace bude už pořád ovlivněna tím, že někdy ve své historii koexistovala a kompetovala s asexuálními jedinci. A vlastně příklady tohodle vlivu, dlouhodobého vlivu, který by se dal nazvat, vycházeli třeba v angličtině články o tom, jaký vliv má hybridizace, i když už dnes druhý nehybridizují, to se nazývalo třeba, myslím, Ghost of Hybrid Past, tak vlastně tenhle ten vliv by se nazvat něco jako Ghost of Asexual Past, jo? I když už asexualita vymizela, pořád ještě bychom byli schopni vysledovat její vliv na současné sexuální druhy. Takže zatímco dneska je ve výzkumu přednostně přikládán jako význam tomuto směru jakoby vlivu prostě ze sexu na asex, jo, že aby asexualita mohla persistovat v populaci, tak se musí neustále obnovovat nějakým tokem genů. Jo. Jako příklad takový zářný je, že třeba, a jak se tohleto dobře publikuje, tenhle ten typ vlastně studií je to, že
na tom organismu, na tom prvním asexuálním obratlovci, té Poecilii formosi, mnoho let po jejím objevu, ukázali, že ty samičky se skutečně rozmnožují klonálně, ale oni jsou tedy genogenní a vlastně ty vajíčka jsou iniciována spermií, tak veškerý genetický materiál spermie je zničen až na takzvané mikrochromozomy, které můžou přenášet nějakou genetickou informaci. A lidé, kteří to studovali, zjistili, že to přenáší gen pro rozvoj melanomu, jo? Že prostě rybka, která dostala tenhle mikrochromozom, tak dostala rakovinu a chcípla. Jenomže oni to publikovali v Natureu s tím, že řekli, že když to může přenášet funkční gen pro rakovinu, může to jistě přenášet i jiné funkční geny, které budou výhodné, a to je, vidíte, prostě důkaz toho, proč jsou ty rybky tak dlouho, jako ty asexuální linie tak dlouhověké, jo? Něco takového. Takže obecně se studuje tento trend, ale já bych rád ukázal, že vlastně hodně bychom se měli zabývat tím, jaký je třeba nepřímý vliv asexuality na sex, anebo dokonce přímý, jak to ovlivňuje genomy sexuálních populací. Takže se můžeme podívat na nějaké příklady tohoto mechanismu. Tak například, jaké jsou stopy klonů v chování sexuálních druhů? Tady je příklad zrovna té ryby Poecilia formosa. Já doufám, že jsem stáhl správný obrázek z internetu. Tahle ta ryba je, jak jsem řekl, gynogenetická. Jo? To znamená, že ona vyžaduje, řekněme, že to je ta ryba Poecilia formosa, a ona, aby se mohla rozmnožit a vyprodukovat své klonální potomstvo, tak potřebuje se spářit se samečkem příbuzného sexuálního druhu a svým způsobem ho jako obrat o spermie, protože on tím, že se s ní spáří, tak jí velice pomůže, protože ta klonální samička se rozmnoží a má potomstvo, ale on z toho nemá, kromě asi požitku, nevím, jak to mají ryby, nic, protože v podstatě vyplýtval energii a spermie a vůbec jako část svého potenciálu na to, aby nevyprodukoval žádné potomstvo. Jo, takže dá se očekávat, že samečkům se skutečně vyplatí naučit se rozpoznávat své samičky v takovémhletom systému, kde ti asexuálové fungují vlastně jako takový paraziti na spermiích. Jo? A to se skutečně potvrdilo behaviorálními experimenty, kdy se ukázalo, že samečkové těchto rybek skutečně preferují své samičky před těmi klonálními samičkami. Oni se jakoby naučili poznávat. Jo? Navíc vzhledem k tomu, že tenhle ten systém funguje takhle, že tam jsou vzácní samci a ne samice, tak boj se odehrává ani ne tak jako v běžné populaci, že si my jako samečkové a mužové jako vzájemně soupeříme a kompetujeme o ženy, ale tam je hodně té kompetice, jde právě naopak, že si samičky kompetují o samečky a i ty sexuální samičky vyvíjejí mechanismy, jako že jsou třeba u tohohle druhu docela agresivnější než u jiných, jo, a prostě vyhledávají to páření. Tenhle ten vlastně typ chování, nebo to, že se ti samečkové naučí lépe rozpoznávat své samičky oproti jiným, se potom ukázal i u jiných takovýchhle podobných asexuálních systémů. Jako třeba zajímavost, proč jsem tady dal ještě jako ten další bod, že se někdy vyplatí si užít s klonálními samicemi, je to, že v systémech, kde ty reprodukční strategie jsou ještě komplexnější, jakože ti jedinci se navzájem pozorují a sledují prostě, jak je kdo sexy, komu to jde, to rozmnožování, komu to nejde, tak se ukázalo, že zrovna u těchto ryb se těm outsiderům samečkům ještě navíc vyplatí se pářit s tou klonální samičkou, protože on by se normálně k samičce nedostal, protože vždycky jako nějaký mačo by ho zahnal a teď ten by se pářil a všechny ostatní samičky by na něho koukali, by si řekli, to je ten správný otec mých dětí, poněvadž on bude mít kvalitní syny a tak. Takže ti samečkové, ti outsideri, si otázka, jestli si to vyvinuli, nebo to je prostě znouzecnost, ale vyhledávají potom páření s těmi klonálními samičkami, čímž jako vypadají namachrovaně před těma svýma samičkama, protože řekl, tak tomu to jde, že hezky prostě ten se páří, jedna radost, tak potom je i atraktivnější pro své samičky. No ale v zásadě se dá říct, že v tomhletom systému ti asexuálové sehráli jistě významnou roli v evoluci reprodukčních strategií. Navíc
dá se tedy předpokládat, že asexuálové, aspoň v těchto systémech, můžou pomáhat i tvořit vlastně reprodukční izolační bariéry mezi druhy. Když si vezmete příklad, tady uvedu své oblíbené sekavce, kdy máme po Evropě rozšířených několik druhů s parapatrickým výskytem, které se potkávají, jako třeba zaměříme se tady na toho dunajského druha, toho žlutého, s severoevropským červeným, tak tyhle ty druhy k sobě reprodukčně přijdou víceméně jenom v geograficky velmi vymezených oblastech, částech svého areálu, jo, a oni, když se spolu kříží, tak produkují klonální hybridy, tím vlastně efektivně plýtvají svým genetickým materiálem. A dá se očekávat, že v těchto oblastech by mohlo dojít k tomu, že se začne jako selekce cílit na to, aby se ty jednotlivé druhy rozpoznaly a vzájemně se spolu nekřížily a tak. Jo. Ale jenom v těchto oblastech. To byl takový ten klasický příklad reinforcementu, jo, kdyby to fungovalo. Jenomže vemte si, že klony, které potom vzniknou, se rozšíří jako do celých areálů těch sexuálních druhů a vlastně koexistují s oběma druhy téměř po celé Evropě, jo? A ten tlak na to, aby se samečkové naučili vyhýbat se páření s těmi nekonspecifickými samičkami je potom silný vlastně v celém areálu. Takže svým způsobem by klony mohly vést i k tomu, že vlastně ten proces speciace bude i behaviorálně dokončen třeba rychleji. Jako další typ toho, jaký otisk vlastně nechávají klony v asexuálních druzích, bych teďkon se zaměřil na vliv asexuálu na genomy sexuálních druhů. A podle mě tedy geniální hypotéza, kterou formuloval Petr Mikulíček a nedostal na to grant potom, z nepochopitelných důvodů pro mě, ale je vlastně tato. Pokusím se to vyjádřit, tadyhle jsem si oddechl takové symboly sexuální a asexuální populace, a vymyslel to tady na žabách. Tam je ten systém vlastně takový, že máme dva druhy, jo, rana lesone a rana ridibunda, které se spolu kříží a vytvoří rana esculenta, což je hybridogenetický hybrid, který klonálně předává jeden rodičovský genom a hemiklonálně ten druhý. Ale v podstatě to funguje zase jako takový ti paraziti na spermích, jako jsme si mluvili přednedávnem. Když si vezmete, že normální populace bisexuálních jedinců má víceméně jako 50-50 vyvážený pohlavní index, tady byste měli modře samečky, červeně samičky, jo, tak pokud budeme uvažovat, že všichni jsou na tom, jako fitness všech jedinců je jako víceméně jakoby stejná, nebo se dá popsat nějakou jednoduchou jakoby distribucí, třeba gaussovkou, tak se dá z toho odvodit, z jakou pravděpodobností se každý jedinec rozmnoží a z jakou pravděpodobností každý jedinec potká příslušného a vhodného sexuálního partnera. Jo? V případě takhle namíchaných systémů, jako je třeba ten komplex těch žab, kdy vlastně máme, většina těch populací se skládá ze samečků toho jednoho pohlavního druhu, samiček téhož pohlavního druhu, a potom převládající formou jsou tyhle ty hemiklonální samičky, které víceméně parazitují na spermích těch samečků, tak tam by už to vypadalo jinak, jo? Že vlastně většinu nosné kapacity toho prostředí obsadily asexuální samičky, jako ty černé, jo? No a těch sexuálních jedinců je tam méně. A efekt, kromě toho, že ti asexuálové sníží tedy jakoby populační velikost jedince, toho sexuálního druhu, což samozřejmě vede k mnohem silnějšímu efektu genetického driftu a tak dále, je ještě mimo jiné ten, že většina těch samečků vůbec nepotká svou samičku, protože oni se samozřejmě páří, ale když je většina těch samiček asexuálních, tak samozřejmě většina těch samečků se vůbec nerozmnoží a příspěvek jakoby každého samečka do další generace je vlastně mnohem heterogennější než v tom prvním případě, protože potomstvo, které se rekrutuje, aby se udržela jako ta bisexuální populace, pochází z mnohem méně otců, než by se jako náhodným křížením dosáhlo, kdyby tam ti asexuální hybridi nebyli. Takže vlastně
Tímhletím ti asexuálové ještě výrazně snižují efektivní populační velikost, velikost sexuálních druhů, na kterých oni parazitují. Což se odrazí samozřejmě v tom, jak účinně v tom druhu působí selekce, drift, jo, a tyhle ty procesy. Takže i kdybychom potom asexuály odstranili a vrátili se do toho původního stavu, ta populace prošla něčím, čímž by normálně jinak neprošla. Jo? Takže to by byla taková nepřímá stopa, kterou zanechali klony v těch genomech pohlavních druhů. Jako přímá stopa je vlastně přímá introgrese, jo? Že může docházet k tomu, že genetický materiál jednoho druhu nebo z těch klonů je nějakým způsobem přímo přenášen do sexuálních populací. Zase tohle to je dokázáno u více systémů, konkrétně třeba u těch žab, kdy dochází k tomu, že v normálním běžném případě, když se ta rana eskulenta, která si vlastně nese tamhle dva genomy RL jako Ridibunda lessone, a předává vlastně vždycky klonálně jenom ten R genom, tak když se potká s lessone žábou, jo, tak stvoří zase RL živočicha nebo jedince, který je zase normální klasický hybridogen, a tak by to pokračovalo dál. Pokud se ale tato žába spáří s jedincem druhu R, jako to znamená tím Ridibundou, tak vlastně její R gameta se dostane, nebo je oplodněna R gametou toho druhu Ridibunda a stvoří se jedinec, který by jako navenek by vypadal jako normální Ridibunda, ale má v sobě genom, který po nějakou dobu prošel tou klonální fází. Takže ten genom si nese třeba více nesynonymních mutací, protože selekce, jak jsem řekl, není v asexuálních genomech tak častá. Navíc při tvorbě těch R gamet občas dochází k rekombinaci, takže tímhletím mechanismem dochází i k tomu, že se vlastně z jednoho druhu přenášejí geny do toho druhého přes asexuální jedince. Nebo další takový příklad, kde si myslíme, že je to zatím nejmasovější doklad jakoby introgrese genetického materiálu z jednoho druhu do druhého, a to bez sexu, jsou ti sekavci, kdy to, co o nich víme, je zatím, tedy z mnoha reprodukčních experimentů, které jsme provedli, a z genetických studií po celé Evropě, je to, že dva druhy, tadyhle na té mapce by to byl ten červený a žlutý, což je tedy Ténia a Elongatoides, když se spolu skříží, tak stvoří fertilní diploidní samičky, hybridní a sterilní samičky. No a ty samičky, to je na tom zajímavé, jsou klonální vždycky, jo? To se udělá prostě, se nám podařilo i v laboratoři, prostě náhodně vybrané jedince jsme skřížili, vypadli nám z toho potomci, a ty, když jsme jako křížili zpětně a chtěli jako normální analýzou jakoby, že jo, genetickou zjistit, co jsou zač, tak se ukázalo, že jsou rovnou klonální. Takže nevíme vůbec o tom, že by existoval jiný než klonální hybrid u těchto ryb. A stejně, když jsme se potom dívali na nějakou na příbuzenské vztahy mezi těmi druhy, tak se nám ukázalo, že všechny jaderné geny, které jsme sledovali, což tady by bylo ukázáno na těchto stromech, jo, tak nám ukazují to, že vlastně tyhle ty dva druhy, to je ten červený a žlutý, jsou si od sebe evolučně docela vzdálené, třeba nějakých 5 až 8 milionů let, kdy se oddělili, jo, protože evidentně tyhle ty areály měly jinou historii. Ten červený druh vlastně je velice recentním migrantem do západní Evropy, ale jeho patrně vlastně jakoby jádro areálové je někde tady na východě v Pontické oblasti, a tím, co tenhle ten je dunajský, dá se očekávat, že prostě jejich oddělení je nějaká předpleistocenní záležitost, jako starší událost, jo. Ale ku podivu se nám ukázalo, že třetí druh, který s nimi koexistuje tadyhle podél šelfu Černého moře, tak je vlastně cytonukleární mozaika, a sice ve všech jaderných genech on je podobný nebo v podstatě identický tady s tímhletím druhem Cobity Sthenia, ale v mitochondriálním genomu je velice blízce příbuzný tomu dunajskému elementu. No a teď tohle to by nebylo až tak prostě extra zjištění, až na to, že neexistuje nějaký most, který by vlastně tenhle ten genový transfer způsobil, kdybychom si řekli, že se jedná o introgresi přes hybridy, protože
jestliže skřížíte červeného se žlutým, výsledkem je klon, který jako už nadále se množí jenom klonálně, tak jak by ten klon mohl zanést nějaký genetický materiál do dalšího druhu? Jo? Takže tady nebudu zdržovat nějakými úvahami, jak jsme se dostali k tomu určení, jakože se skutečně jedná o hybridní introgresi, ale zkrátka my jsme statisticky jednoznačně vyloučili hypotézu, že se jedná o nějaký náhodný, jakoby náhodnou fixací genealogie, jo, která by normálně vyplývala z teorie genetického driftu. Zkrátka dobře jsme ukázali, že pokud by tohleto byl skutečný strom, který by odrážel filogenetické vztahy těch tří druhů, tak internode, který tadyhle uběhl mezi událostmi, kdy odspecioval druh Cobitis elongatoides, ten žlutý, a kdy odspecioval potom jako další ten modrý v uvozovkách hybrid od toho červeného, tak ta délka vlastně téhleté větve byla příliš dlouhá na to, aby mohlo dojít k tomu, že náhodně v téhleté linii až do N-ka přetrvaly mitochondriální linie příbuzné s tím E-čkem. Evidentně tam muselo dojít k tomu, že si ten druh N nějakým způsobem vyměnil svůj původní genofond a nahradil ho alelami z toho druhého druhu. Ta práce, kterou jakoby statistické postupy, které jsme na to použili, nebyly úplně jednoduché, třeba jenom z této rovnice, kterou jsem musel jednou napsat, tak to jsem psal asi jako týden, ale podařilo se potom jako to nějak doložit statisticky. No a výsledkem je, že tedy nějakým způsobem došlo k introgresi genetického materiálu z jednoho druhu do druhého, a to buď přes klonální hybridy, a jak se to stalo, to zatím nevíme, jo? A nebo nějakým způsobem ten druh N sám, jako ta najítika, jako sám povstal z těch klonů, jakože vznikl prostě z populací, které byly asexuální, ať už tak nebo onak. Domníváme se, že sekavci jsou další příklad toho, že genofond sexuálního druhu může být výrazně ovlivněn genomem přišlým z klonálních populací. Jo? Takže ten potenciál asexuality v tom ovlivňování, ať už přímém nebo nepřímém, genetické výbavy sexuálních druhů může být překvapivě velký, čemuž se nevěnovala doposavat nějak velká pozornost, ale myslím, že by to stálo za to, protože uvědomte si, co to může pro ten pohlavní druh znamenat. Jo? Typicky meióza vlastně rozbíjí asociace mezi alelami, takže i kdyby se, o tom tady bylo přednášek několik, že jo, a Jarda Flager vlastně o tom hodně mluvil, i kdyby se v sexuální populaci vyselektoval nebo by se náhodně stvořil super jedinec, tak má, protože nese kombinaci vynikajících alel, tak má jenom malou pravděpodobnost, že potká podobně geneticky dobře vybavenou samičku. Jo? Zatímco v asexuální populaci tam vlastně se tyhle ty kombinace alel můžou předávat dlouhodobě, až třeba úplně všechny ostatní alely vymizí. A jestliže tenhle ten typ genetické informace přiteče do sexuálního genofondu, tak to jistě může výrazně pohnout s fitness těch sexuálních jedinců. No a třetí typ stop, které klony můžou zanechávat na sexuálních druzích, bych nazval jako stopy klonů v biogeografii. Jo? Taková ta typická je vlastně geografická partenogeneze, jo? Jako třeba ukazují tady obrázky ze simulací, že máte takhle nějak jakoby zeměpisná šířka, jo? Teď vysadíte do původně sexuální populace, jako by byly ty černé čáry, asexuální jedince, no a postupem času se ustaví to, že asexuálové začnou dominovat čím dál tím víc na sever, sexuálové ubývat, jo, a takhle vlastně ti asexuálové zanechají nějakou stopu na tom sexuálním druhu. Podle mě ovšem až vymřou, tak jak říkají ty teorie, tak se ten sexuální druh zase jakoby vrátil a rozšířil na sever. Tahle ta stopa by mohla být jenom dočasná, jenomže my jsme, když se vrátím k těm sekavcům, tak jsme se vlastně náhodou podívali na tu otázku, jak vlastně sekavci rekolonizovali Evropu v holocénu, a ukázalo se, že ačkoliv většina ryb, aspoň co já vím, tak jako je to relativně běžný vzor, kolonizuje Evropu z Dunajského refugia nebo někde z těchto oblastí, tak jako tu západní. Jo? Mají to tam prostě jednak blíž a jednak ten Dunaj prostě hrál významnou roli
jako refugium během glaciálů, jo? Že tady třeba nemohli ty druhy žít, protože to bylo, řekněme, takové tundrové podnebí, tak jakmile ledovec odtál a vůbec se podmínky zlepšily, tak normálně ty druhy většinou tam našli migrační cestu třeba přes Dunaj, Rýn a tam dál. Jo? U sekavců to bylo nějak naopak. Jo? Zjistili jsme, že kolonizace západní Evropy, a tady ještě chybí tečky vlastně v Anglii, přišla z východu a ten dunajský element se nějak extra nerozšířil, jo? No a když jsme vůbec rekonstruovali historii toho šíření, tak jsme ještě jako zjistili z filogeografických dat, že tenhle ten žlutý, ten dunajský druh, Cobitis elongatoides, ten jako přežíval minimálně jeden, ale spíš několik velkých glaciálních období, zároveň s těmi asexuálními hybridy, jo, s těmi samičkami, které produkují klonální potomstvo, ale potřebují se pářit se samečkem, aby aktivovali svoje vajíčka. Zatímco tenhle ten druh, ten Cobitis tenia, ten červený, patrně kolonizoval Evropu jako naivní populace, tedy čistá sexuální, bez těch hybridů. No a tak nás jako napadlo, že jestliže máte populaci, která, když má expandovat do prostoru, tak ta expanze musí záležet nějak na denzitě té populace, že jo? Prostě když je, kdyby každý jedinec se najednou, tady jsme se z té třídy prostě rozběhli všemi možnými směry, třeba každý o stejnou vzdálenost jako 30 metrů, jo? A tam si někde na náš dosah měli sehnat pohlavního partnera, založit tam novou populaci, z které by zase pokračovala ta expanze do prostoru, tak bude velmi záležet na tom, kolik nás v té třídě bude, že jo, ze začátku. Protože kdybychom se teďko rozběhli všichni všemi možnými směry o 30 metrů, tak bychom se jako natloukli a tak, ale jakoby naše denzita by poklesla, my bychom se trochu rozšířili v prostoru, jo? Nicméně by nás furt bylo dost na to, abychom si tam někde našli ty pohlavní partnery. Že jo? Kdyby nás tu bylo jenom třeba 4, tak se tak nějak rozprchneme všemi směry, jo, a tam už prostě, jo, zase o stejnou vzdálenost, ale už nepotkáme toho vhodného pohlavního partnera, jo. No a teď si vlastně uvědomme, že efekt těchhletěch asexuálů na sexuální druhy, které s nimi žijou, je v podstatě ten, že oni snižují jejich populační denzity, jo, protože máme nějakou nosnou kapacitu prostředí a kdyby to naplnilo prostě 100% jedinců sexuálního druhu, tak je tam prostě tolik a tolik jedinců je naplněno to káčko. A když se to káčko musí dělit mezi sexuální a asexuální jedinci, tak vlastně dochází k tomu, že efektivní denzita těch sexuálních druhů klesne, jo. A teď jak to nějak kvantifikovat, jestli to je pravda nebo není, tak jsme z literatury obšlehli tady lotka Volterovské rovnice, které vyjadřují vlastně, tady Lukáš říkal, že čím víc rovnic, tím méně atraktivní přednáška, tak já vůbec jako nepůjdu do detailu, stejně už jako není až tak moc času, ale zkrátka dobře, měli jsme lotka Volterovské rovnice, už dříve publikované, které se vlastně používaly ke studiu interakcí mezi těmi sexuálními druhy a jejich jakoby těmi sperm parazity, jo, jako těmi gynogenetickými samicemi. A to jsme akorát rozšířili o ten difuzní člen jako druhou derivaci podle prostoru. No a tenhle ten systém jsme jako řešili potom nějak numericky a výsledek akorát tady ukážu, jo, je, že když bychom měli vlastně graf, který ukazuje na ose x prostor, na ose y čas, tak jak prostě jako by nám ta populace se chovala. A teď jsme ještě jakoby ty asexuální jedince pro lepší znázornění jako od sebe jakoby tady oddělili, jo, na té ose x. Prostě tadyhle jsme nejdříve v čase T0 vysadili nějakou iniciální jednotku prostě pohlavně se rozmnožujících jedinců a nepohlavně se rozmnožujících jedinců, ale aby se to dobře nakreslilo, tak vlastně ty nepohlavně ukazujeme tady, jo, že ten týž prostor jsme vlastně dali sem, jo. Tak se ukáže, že když tam vysadíme málo, tak prostě ti asexuálové tak efektivně sníží hustoty sexuálních druhů, že ta sexuální populace se vůbec nemá šanci šířit do prostoru a jak vidíte, v čase sedí furt na jednom místě. Zatímco když jsme simulovali tuto populaci bez těch nepohlavních jedinců, tak nám došlo k tomu, že ta sexuální populace normálně začala kolonizovat prostor, jo? Že tam šla ta traveling wave klasická, jak se popisuje. A takhle, jak nám takhle přibíhal, teda takhle běžel čas, tak oni takhle obsazovali prostor, jo, lineární prostě v tom, v analýze.
No a když se podmínky trochu začaly měnit, že jsme třeba jako iniciální podmínku dávali čím dál tím vyšší a vyšší density, tak se ukázalo, že i ta mixnutá populace se rozjela v prostoru, ale jak vidíte, sklon toho je mnohem méně strmý než u té čisté sexuální populace, což je svým způsobem jako teoreticky, který dokládá to, že populace, která je parazitována tímhle typem asexuálů, tak vlastně je v prostoru handicapovaná oproti populaci, která není. Jo? No a když se vrátím k tomu, že máme dobrý důvod se domnívat, že ten dunajský druh v podstatě už minimálně 100 nebo 150 tisíc let žije konstantně s těmi asexuálními hybridy, zatímco ten severní druh invadoval Evropu jako čistá sexuální populace, tak to by vlastně mohlo vysvětlit, proč tento stih do té západní Evropy rychlejc, jo? Že to vůbec nemusí souviset s tím, že většina invazí v moderní době šla z Ruska, jakoby proto, že Rusko je nějaké, ale proto, že Rusové expandovali bez asexuality. Tady, tyhle ty sekavci. No a ať se konečně dostanu k té biologické zbrani, na kterou jsem asi nalákal většinu lidí. Doufám, že ne všichni jste usli už. Tak bych si ještě dovolil, jo, takže ještě abych se vrátil. Takže tohle to vlastně by byly taková stopa klonů v biogeografii sexuálních druhů. Prostě samozřejmě nemáme důkaz, že tohle byl ten mechanismus, proč ten severní druh to dotáhl až do Francie, a tím, co ten jižní ne, ale může to vlastně vysvětlit, že celokontinentální v podstatě biogeografický vzor je, sexuálních druhů je ovlivněn tím, který z nich žil s klony. Jo? No a poslední takový bod, nebo typ vlivu asexuálních populací na sexuální druhy by se tady vlastně mohl odrazit v biodiverzitě. Prostě pokusím se vás přesvědčit o tom, že asexuální populace můžou být skutečně rozhodujícími elementy, které ukazujou nebo které ovlivňují diverzitu druhů, výsledek jejich kompeticí a podobně. Ale abychom to nejdříve, abych k tomu mohl mluvit, tak nejdříve udělám malou odbočku a ukážu vám něco velice jakoby tady stručně na téma vlivu parazitů na mezidruhové kompetice obecně. Tohle to je starý známý fenomén, kterému se taky jinak říká třeba parazitická arbitráž, nebo se najdete třeba pod parasite mediated competition, jo? Kdy je vlastně možno ukázat, a proto jsou empirické jakoby příklady, že druhy, které si kompetují, jo, a nemají jako a kompetují si bez nějakého společného patogena, tak to může dopadnout tak, že třeba jeden druh vytlačí, jako druh jedna vytlačí druh dva, zatímco když se tam přidá společný, jako jim společný parazit, nebo parazitoid v případě tady tedlete vosičky, tak to dopadne právě naopak, jako třeba tadyhle na příkladě těch tribolium, co to vůbec je česky, můžu se zeptat? Potemníček, jo, tak jako tady těhle těch potemníčků, já jsem takový typický, jako příklad jako bílého límečku, ne, nechtěl bych jako takhle skončit, protože já hodně jezdím do terénu, ale v podstatě já to čtu a vůbec mě ani nenapadne se podívat, že ta tečka je potemníček. Já jsem si prostě říkal, jo, druh jedna, druh dva, prostě jak to dopadne, ale ani nevím, jak to vypadá. Takže potemníček. No a tady v této situaci, jako třeba na tom horním grafu, vidíte jako výsledek nějakého jako empirického experimentu laboratorního, kdy spolu kompetovali dva druhy a vidíte, že když tam nebyl přítomný patogen, tak vyhrál druh tadyhle reprezentován těmi čtverečky, což mi úplně stačilo jako informace a nepídil jsem se potom, co to je. No? A kolečka vymřou. Zatímco, jakmile se jim dá, se tyhle ty populace infikujou jím společným parazitem, tak to dopadne přesně naopak, jo? Že ten druh, ten kulatej, vytlačí toho čtverečkovanýho. Jo? No a teď, když my vlastně víme, že ty asexuální formy často se fungují jako paraziti, protože oni nejenom, že s tím druhem kompetují o zdroje, ale taky i o spermie a vlastně jako snižují takhle fitness těch samců a fungují jako, skutečně se ty jejich interakce popisují stejnými rovnicemi, jako se popisují interakce třeba parazit-hostitel. Takže když oni se takhle chovají, tak nás teď zajímala otázka, jak vlastně jejich přítomnost ovlivní mezidruhovou kompetici. Jo? Tak jenom
znova připomenu, co víme o těch sekavcích, jako na kterých jsme to aspoň jako teda teoreticky in silico studovali, ale kterými jsme se motivovali, tak víme, že když máme rodičovský druh 1 a 2, ti se skříží a vznikne gynogenetický hybrid, což je samice, no a ta se musí pářit s jedním nebo se samečkem jednoho nebo druhého druhu, aby se mohla rozmnožit. Takže ona funguje nejenom vlastně jako takový ten klasický kompetitor, jakože si užírá prostě zdroje a prostor, ale ještě navíc ona vlastně okrádá tu sexuální populaci o spermie. Funguje v podstatě jako takový parazit, jo? Takže řešili jsme to tak, že jsme vlastně k tomu předchozímu systému rovnic přidali ještě třetí a teď máme, zase přeskočím velice rychle, ale v podstatě to jsem tady v obšlech kolegyni, ty rovnice, co mě poslala, takhle narychlo. V podstatě šlo o to, že kromě toho, že jsme tam dali ty červené elementy, jakoby, které vyjadřují kompetici mezi druhem 1, druhem 2 a tím asexuálním hybridem, jo, tak jsme tady ještě do té rovnice dali vlastně ty modré členy, které vyjadřují schopnost těch druhů rodičovských rozeznávat své samičky a preferovat je před těmi asexuálními. Jo? Kdyby se nejednalo o tenhle ten systém asexuál, tak v případě rovnic na parazity by to vlastně tyhle ty elementy té preference by byla vlastně jako nějaká rezistence, jo? Třeba imunitního systému, nebo tak je to úplně ekvivalentní. Jo? No a zase jsme to nechali jakoby v jednorozměrném lineárním prostoru, jako jsme řešili tyhle ty rovnice a modelově jsme si nastavili tři typy případů. První tady jako pro kontrolu je, že oba rodičovské druhy jsou úplně jakoby ekvivalentní kompetitoři, jo, i s těmi jejich asexuálními hybridy a ještě navíc jsou stejně chytří nebo stejně blbí, podle toho, jak to chcete nazvat, že vlastně oplodňují ty asexuální samičky ze stejnou pravděpodobností. Prostě nerozeznávají své samičky v podstatě. Je jim jedno, jestli se kříží ty druhy navzájem anebo s těmi asexuálními jedinci. V druhém modelovém příkladu jsme nechali ten jeden parentální druh, vždycky ten červený to bude, jsme ho udělali jako silnější kompetitor, jakože on ubližoval tomu druhému druhu víc, než ten druhý ubližoval tady tomu červenému a prostě šlo klasickou modelaci mezidruhové kompetice. No a ve třetím příkladě jsme vlastně udělali to samé, co ve dvojce, ale ještě navíc jsme tomu druhému druhu zase zvýšili jeho jakoby chytrost, jo? Že zatímco tedy ten červený druh se stával čím dál tím silnější v těch simulacích, tak ten druhý, ten zelený, jak uvidíte, jo, za chvíli, tak ten se stával čím dál tím chytřejší a jako čím dál tím víc se snažil vyhýbat páření s těmi asexuálními samičkami. No a výsledek by byl někde tady, ukážu. Takže případ jedna, jako oba parentální druhy mají stejnou sílu kompetice a stejně špatně nebo dobře rozpoznávají své samičky. Vždycky tady nalevo tady vidíte jakoby referenční příklad, kdy se ty dva druhy potkají, ale žádní hybridi nevzniknou, ti asexuální, prostě to je klasické řešení jakoby v prostoru rovnic té Lotka-Volterovské kompetice. Jo, máte druh červený a zelený, takhle jde prostor, takhle je hustota, jo, toho druhu a takhle jdou postupně čas, 1, 2, 3, jo, tady vidíte prostě, oni se k sobě jako blíží, tam, kde se srazí, tak prostě klesá jejich density, no a v podstatě se zafixují, protože oba kompetujou stejně, to není nic prostě novýho, to jenom pro kontrolu, že ten systém funguje. V případě, že se tam ještě přidala možnost jako vzniku té třetí, té asexuální populace, která je tady značená modře, tak je vidět, že tam, kde se ty druhy potkají, tak se začíná prostě tvořit ty asexuální linie a oni potom jako expandují a invadují areál těch rodičovských druhů a snižují jejich density a tím pádem třeba i efekt na tu sexuální populaci je ten, že většina kompetičních interakcí už není třeba zelený se zeleným nebo zelený s červeným nebo tak, ale je to prostě zelený s modrým, s tím asexuálem, jo, jich je tam prostě, to jsou jako dominantní složka. No, když jsme z toho červeného druhu udělali silnějšího kompetitora, tak se stalo co? V tom klasickém případě, kde asexuálové nejsou, ty dva druhy se potkají, ten červený je silnější a velice rychle jako vytlačí toho zeleného, jako tady v tom třetím časovém řezu, v podstatě ten zelený jako ustupuje v prostoru a je vytláčen, jo? V tomhletom případě už je to ale jinak, jo? Oni se potkají a ti asexuálové zase jako
převálcujou co do své jako populační density sexuální druhy a tím pádem výrazně omezí jejich interspecifickou kompetici a tenhle ten proces toho vyloučení slabšího kompetitora výrazně zpomalí, jak vidíte prostě. Tady vlastně ta intersekce je mnohem blíž prostředku než tam. Takže v tomto mechanismu oni vlastně můžou svým způsobem pomáhat tomu slabšímu kompetitorovi a bránit ho jakoby před tím silnějším. No a poslední případ interakce je zase tady. Ten červený je lepší kompetitor než ten zelený a všechno probíhá bez těch asexuálů tak, jak má. Ale když jsme přidali vlastně tvorbu těch asexuálních jedinců a ještě navíc jsme dali tomu zelenému jakoby vyšší chytrost, ten smysl, že on se nerad páří s těmi asexuálními samicemi, tak výsledek té kompetice může, záleží na samozřejmě nastavení parametrů, dopadnout přesně naopak. A sice oni se potkají, ale jak vidíte, denzita toho asexuála je v tom zeleném areálu pořád jakoby relativně nízká, protože on mu prostě jako nerad dává ty spermie, prostě jenom někdy, když se zapomene nebo tak. Zatímco ten červený, jo, se s ním furt páří jako normálně velice efektivně a i když je silnější kompetitor, tak stejně vymře prostě jakoby, jo. Jinými slovy, ten zelený si tady stvořil asexuála, použil ho v podstatě jako biologickou zbraň, kterou jako vytlačil toho silnějšího kompetitora. Takže na závěr, ať už vás déle neotravuju, tak význam asexuality se v evoluci se podle mě jako relativně podceňuje tím, že se pořád jako díváme na asexualitu jako na něco, co nám může pomoct pochopit, proč máme sex a hledáme furt, v čem je asexualita horší než tak, jo. Její schopnost jako ovlivnit naše genomy, chování, teď jako nemyslím třeba zrovna lidí, ale jako prostě jako sexuálních druhů je patrně mnohem vyšší, než se předpokládalo. A kromě těch, jako ty klony, že jo, kromě toho, co se jako předpokládá, že můžou dělat, když existují, tak můžou podle mě, a co teda vychází z literatury, zásadně ovlivňovat chování sexuálních jedinců a tím vlastně ovlivnit i třeba speciaci sexuálních druhů, jako tím, že budou vlastně selekčně tlačit na vývoj toho mate choice, jo. Můžou, jak jsem ukázal, přímo či nepřímo ovlivňovat genofond sexuálních druhů, jo. A to, co zatím teda víme jenom in silico a těžko nevím, jak bychom to dokázali v přírodě, ale zdá se, že můžou celkem zásadně ovlivňovat areály sexuálních druhů a dokonce výsledek mezidruhové kompetice sexuálních druhů. Jo? Takže takový ten tradiční pohled na asexuály, jakože to jsou nějaké slepé evoluční uličky, které se nějak narodí, prostě něco tady dělají a vymřou, by se měl změnit v ten smysl, že oni rozhodně, i když vymřou, tak zanechají stopy v sexuálních druzích, s kterými interagují. A ty stopy můžou být mnohem dlouhodobější, než je nějaká životnost jedné konkrétní klonální linie. Jo? Tak a jsem vlastně u konce, takže bych rád poděkoval. No a... To je všechno. Taky děkujeme a klasicky pěkně do přestávky a pak bude...